Čau lidi, zdraví vás Pipa a zdravím vás u svého dalšího tutoriálu. A dneska si povíme, jak z Virtual DJ mixovat film. Takže jsme si to rozklikli. Takže opět se nám objevila toto okno. To si zase zavřeme. A máme tady Virtual DJ. A tady v tomto počítači, jak máme, tak si dáme, vybereme si z toho počítače jakýkoliv film. Třeba dobu ledovou 4. Rozklikneme. Tady se nám objeví takové maličké okno. A podle toho, jaký máte počítač, ale radši bych spíš počkal, než se to načte všechno, ať to pak se neseká. A pak kliknete na to play. A už nám to hraje. Vidíte? A můžete to jakkoliv mixovat. Zastavit. A zase pustit. Zastavit. A zase pustit. Nebo vrátit zpět. Nebo dopředu. A pak tady je ještě něco se zvukem, že to bude později ten zvuk. A nebo aj popředu ten zvuk. Tady s tímhletím si můžete dát, že to bude, si to teďka posunu, teď to bude popředu ten zvuk. Vidíte? Takže a tady k tím si to dáte. Buď úplně takové. Jestli to budu, tak mi dajte ženu a řekni mi, že ji miluju. A potom úplně nebo úplně dolů. A pak z toho může být úplně blbost nějaká. Takže si to dám na normální. A nebo si to můžete tady s tím, jak jsem v minulém tutoriálu už říkal, s tím, že se vám to bude vracet na to zpátky, na to místo, jestli tady máte 1, 2, 3, 4. Třeba 2. Vidíte, kdo to seká a vrací? Nebo 1? Nebo 4? No pak to může z toho vypadat dobré. Tady máte ještě efekty. Se zvukem můžete taky něco dělat, nebo ještě video efekty tu jsou. Já se pak podívejte na věci, nebo i titr.
ten text a tady si napíšete cokoliv, třeba jasně. Si to zvětšíte, jakkoliv to chcete. A zvolíte si barvu. A dáte apply. A activate. Tak jo, tak pro dnešek se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího tutoriálu.